Jo, čaute lidi, tady Vojtěch, dneska dalších 20 faktů a dneska konkrétně ohledně Squid Game. Takže jdeme na to. Hra na Oliheň měla premiéru v roce 2021 a během krátké doby se stala celosvětovým fenoménem. Druhý fakt, seriál se stal jedním z nejúspěšnějších neanglicky mluvených titulů společnosti Netflix. Třetí fakt, název seriálu odkazuje na tradiční korejskou dětskou hru, jejíž hřiště svým tvarem připomíná Oliheň. Čtvrtý fakt, soutěžící dostávají zelené teplákové soupravy, zatímco pracovníci her používají růžové kombinézy. Pátý fakt, maskovaní pracovníci jsou rozděleni podle symbolů kruh, trojúhelník a čtverec, které označují různé úrovně jejich postavení. Šestý fakt, číslo 456 hlavního soutěžícího odpovídá počtu hráčů v první soutěži. Sedmý fakt, jednou z nejznámějších her je Červená zelena, která využívá obrovskou panenku inspirovanou korejskými dětskými hrami. Osmý fakt, seriál proměnil několik běžných dětských her v napínavé soutěže pro dospělé. Devátý fakt, výrazný vizuální styl seriálu pracuje s kontrastem barevných kulis a temného příběhu. Desátý fakt, schodiště v herním komplexu připomíná surrealistické architektonické obrazy a vytváří pocit, že soutěžící jsou uvězněni v bludišti. Jedenáctý fakt, jednotlivé odráží sociální a ekonomické problémy, kterým soutěžící čelí mimo soutěž. 12. fakt, seriál se stal zdrojem obrovského množství internetových mémů, kostýmů a parodií. 13. fakt, po úspěchu první série vznikla také reality soutěž Squid Game The Challenge. 14. fakt, úspěch seriálu výrazně zvýšil celosvětový zájem o korejské seriály a kulturu. 15. fakt, první série obsahuje 9 epizod. 16. fakt, seriál získal řadu významných televizních ocenění a nominací. 17. fakt, některé kulisy her byly skutečně fyzicky postavené místo, aby byly vytvořeny pouze pomocí počítačových efektů. 18. fakt, charakteristické geometrické symboly se staly jedním z nejznámějších vizuálních motivů moderních seriálů. 19. fakt, hra na Oliheň se dočkala dalších sérií, které pokračují v příběhu původního světa. 20. a poslední fakt, seriál kombinuje společenskou kritiku, napětí, drama a výrazný vizuální styl, díky čemu se stal jedním z nejvýraznějších televizních fenoménů 21. století. Tak co, znali jste všechny fakty, napište dolů do komentářů a mějte se hezky, čau!